Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího raftu s Vendou. Čus. A dneska máme cíl k tomu, aby jsme si vlastně vytvořili tu naší plachtu, takže já potřebuji jenom už dřevo, jinak všechno. Přidám aj ostrov. Pecka, ale já ho ještě nevidím. Mě řekněte, protože to Venda vidí jako dřív. Protože to... Mám ten server, jako, chápem se. To je pěkněj hnus. Jinak, dáš mi třeba, abych teda mohla vytvořit a někam zkusit položit sem tu naší... roste už, tu naší plachtu? Já to můžu klidně udělat ze svých věcí. No, tak si to udělej, no. A je to hotový. Já se tady s tím crcám a sbírám věci a pak... já to udělám. Ale, bum. Okej, tak pecka, tak to nějak možná nasměruj k tomu, ale ještě jo. Ráda bych tady sebrala tyhle ty dva barely. A pak před náma jsou ještě další dva barely. Ty zmetku. Jo. Dal jinak jsem teda tu plachtu, mám jít takhle tím směrem. Přesně. Okej. A chtěl by to tím pádem asi i tu potom kotvu, což potřebujeme jeden stone a jinak ještě dva roupy. Dva mám stony. Tak. A cože potřebuješ ještě? Jeden, no počkej, tak já ti... Tady máš... Dva stony a když tak ti udělej tu kotvu. Okej, počkej, až najdu, kde se dělá kotva. To je tohleto. A tak už to zase kouše. Jo, už to mám. Už to mám a nevím, kam to dát, třeba sem. Hele, barel, Maki má barel. A není tam brambora, což je škoda. A kam jsi tu kotvu dala? Ještě nikam. Už ti někam můžeš šoupnout. Ona se nevyhodí, jako pokud na ní nedáš Ečko, jo. No, tak to nech. Jo? A je to položený dobře? Jo, ono to asi vlastně jedno, tahle ta kotva. Jo, jedno, a pak. Maki, dala jsi to blbě. Já bych se vůbec tomu nedivila. Já taky ne. Ne, co? Cože? Jinak, prosím, kolik máš toho kamene? Jsi říkala. Cože? Kolik máš toho kamene? Žádný, když jsem použila na to... Jaj, tak sorry, já mám jeden. Což je docela dost naprd, protože jsme vlastně chtěli, že tu sunovou sekeru. Potřebujeme dva kamery. Já ji mám? Aha, ty máš. Já jsem říkala, že ji mám, hluchoto. Jo, jinak prošel ti jeden barel tamhle. Mně nebo tobě? No, tak když já kraftím, tak jasně, že nebudu chytat. Takže to je kohovina Bendy. Hele, počkej, já to natočím. To máme k tomu. Ještě kousek, tak. A já už asi mám teda za chviličku se jdu zase potápět, ať teda máme nějaký ten kámen i všechny možný různý věci. Dobře, doufej, že teda ten kámen už tam bude. Jinak stále nevíme teda, proč tam nebyl ten šutr, to nevadí, ale a já se teda... Maky, jde to trošičku doleva. Trošičku doleva. Dobře, dala jsem to víc doleva. Tak sakra, mě se to zničila, Maky si tam ještě nepřehodila ten starý a samozřejmě tady co? Proklouzaj věci. Ty krása, mám kámen, má. Dobrý. Hustý. Ještě možná takhle jako víc doleva. No co, jako raduju se, víš co. Jo. Maky, nebo dej tu kotvu, ne? No díti, jo, já chci připlout ale úplně k tomu. Díti, jedno, když tak skoč do vody. Já vím, že ty se bojíš vody, ale jako... Dobrý, už tam je. Jo, Maki prostě je ráda na souši. Já už beru plenky, mám dřeva, mám dělám, tady to kácím. Mám kokos. Pecka, já už jdu nahoru, já chodím jako pomalu. Tady nic nevidím, takže musím vejš. Sekám. Já to musím klikat, ježiši. No. Já bych to jenom držela. Hele, mám taky palmový sít, mám. Ok, hele, mám tady bednu. Pecka. Hele, tady máš další dvě věci, prosím tě, jo, tak to okay. Ještě k sebe. Hele, mně přijde, že dřív ty, jak se to jmenuje, ty bedny nebyly tak, jakože, jak se to řekne. Že jich to tam nebylo tolik, ty máš dvě věci dole, prosím tě. No, ale ananas. Tady. Jo, beru ananas. Dvě ty věci, vám. Jo. Dobrý. A myslím, že to je asi všechno tady jinak z ostrova. Kytku nechci. On je celkem malej. On je celkem malej, no nevadí. Ale tak můžeme sebrat ještě ty věci okolo, ať máme třeba ten metal a takhle. Jo, to určitě je, takhle je to hezký. A nebo si pomalu, ale jistě třeba postavit nějaký ještě věci, co bychom třeba potřebovali.
Jasný. Lidi, asi teďka umřu, když mě napadne ten žralok, ale to vůbec nevadí. Vidíte, Maki se už nebojí. Proč by tě měl... Protože jsem předtím měla málo hápek, ale už je mám všechny. Dobře. Protože jak předtím, já jsem totiž neměla tak trochu jídlo, protože brambory nějakým to prostě ještě trvalo. Ale kámen, nebo co to je? Hele, normálně je novej ten, je nová textura. Jo, mám kámen. Je nová textura pro... jak se to jmenuje? Jo, tady ješ kamene, Vašku. No, ber to. No beru, jak jsi to ty nemohl jako najít. No předtím tam nebyl žádnej. Je nová textura pro watermelon seedy. Jo, No i pro ananas. Tam jsou seedy a zároveň tam jsou kousky ananasu. Právě, ten je celkem hustý. Vypadá to pěkně, musím říct. Jo, jo. Počkej, já potřebuji zase nahoru a jako ráda bych se trošku jako najedla. Dobrý, jdem zase dolů. A vidíte, Mak je statečná od prvního, jak to říct, od té naší jakoby první série, co jsme měli z tohohle, tak Maki se zlepšila. Dobře. No ale jako jo. Jo. To chce pochvalu, Vašku, takže mě pochval. Cože? Hele, udělal jsem research table. Jo, pecka. Takže můžeme už konečně tady dělat jako nějaký různý Jinak věci. Mám tady perlu. Perla. Teda mám tu... nebo škebly než perlu. Ok. Já tam teda naházím teda do toho research table nějaký věci, ať máme teda jako první nějaký věci, ať můžem dělat nový, chápeme se? Jasný. Já jsem tady už všechno asi vzala z této strany, takže jdem se podívat spíš někam jinam. Jo, a já udělám asi lano a budeme si konečně teda moc dělat tu síť. Ok. Jinak asi mi tak připadá, že když ty seš na tom voru, no. Tak žralok mě vůbec neotravuje. Divný, neříkej mi, že jde jenom po mně zase. Nevím, ani jednou po mně nešel. Zmetek jeden. Proč chodí jenom za mnou? Jo, tady je. No jasný. Podle mě fakt se pohybuje jenom u toho voru. Hej. Dobrý, ale sebrala jsem věci, mám 8 šutrů, 1 škebli. A... jo, dám tam tohle bramboru. Tady mám jeden kopr. Ten ti asi můžu rovnou dát, ať se mi nezaclání tady věci. Jo, a já jdu sebrat nějaký písek, protože potřebujeme udělat nějaký ten brick potom. Ten wet brick, nebo chápem se, co to je. Já jsem tam měla celkem písek, ale nebrala jsem ho, protože si minule řekl, že je, my máme tu. Co? Ty jsi tam zasadil červenou řepu. Jo. Tak super. Já jsem ji právě měl, tak jsem tu tam rovnou šoupnul. Jasný. No, ten písek to bude ještě celkem voříšek, počkej, já tady musím k tomu někde teda jako nějak Tak doplout. Mám zajít já pro ten písek. Tak dobrý, já už jsem ve vodě, jak chceš. No, že ten písek je totiž na druhé straně toho ostrova. No, já tam už plavu. Jo? Že jsem tě viděla totiž tady u nás. Se žalkem tam plavu, víš? Okej. Já jsem šel pro barel ještě. Jsem si nemohl nechat ujít. To myslím si, že ty mi asi v tom rozumíš jako. Jo, já jsem normálně teďka si hezky tady dělám to vodu kvůli našim rostlinkám, protože potřebuju vodu a najednou, když mám už tu vodu hotovou, tak najednou, ne, nepotřebujem to, běž pryč. Tak najednou, vodu nepotřebuju, protože prší a takový to, nemohl jsi to říct dřív. Vendo, no. Budeš mít asi po stolu. Proč? No, protože jsi to neobdělal a máš po stolu. To si děláš legraci. Ne, nemáš to dávat na stranu. Tak si máš udělat píchátko. Pozdě. Proč jsi to furt neudělala? No, protože mi přijde zatím zbytečný a nečekala jsem, že ty to dáš prostě na stranu, jak ten ocas. A tak není zbytečný, budeš prostě píchat, budeš mi pomáhat. No, jasný, a tak příště to nedávej na stranu. Tak já si ho teda vytvořím, teda teďka nemám věci. Jo, no, tak plenky nemám. Jak to? No, prostě nemám, teďka jsem to tady rozšiřovala. A kolik chceš? 8. Tolik? No, je jasný. No, to ti dávat nebudu. No, tak pak nebudu mít píchátko, to tady vůbec je anténu. Tak, hele, já mám ten wet brick. Tu anténu si fakt vyhodil, jo? Nepotřebujeme takhle ten blueprint. Když to sebereš, tak už to máš jakoby... Okay. Víš, jak to myslím. Dobře, tak já ho taky vyhazuju.
Jo. Tady si uklidíme hezky lidi inventář. Znáte mě, že já potřebuju trošku, jak to říct, uklizeno. A začíná noc, takže jdeme spát. Jo, já ten research table teda házím... nějak doprostřed. Třeba tady, no. Koukej, tady jde takhle. No. Doprostřed, tak si pak ještě sem dej dřevo. Jo, já tady koukám, co teďko si teda ještě můžeme vycraftit. Zatím teda jako v researchi nemáme nic. Takže mohli bychom si dělat třeba bednu. Ok. Potřebujeme to teda ještě plast nějaký a takhle, ale docela by se to hodilo jako. Jo, já si musím dělat zase házítko. Plast ne, plast nemám. Mám všechno krom plastu. Tak už jedem? No tak asi jo. Tak počkej, já to takhle hodím sem na stranu. Kotvu dáme do háje. Kotvu dáme do háje. Jinak máš jídlo? Nebo chceš? Zatím nemám nic. A chceš? Můžeš mi to hodit? No tak pak tady se dělá brambora. Vezmu plast. Tak teďko sem. Jo. Takže brambora se dělá. Mami. Pecka. Já tam rovnou hodím i tohleto, protože to dává, že jo, větší to jídlo, ale potřebuju plenky. Musím to tam dát, ty plenky. Jo, super. Proč nás to táhne na druhou stranu? Mně přijde jako, že by nás to netáhlo zatím nikam. Dobrý, já jsem to dal tím směrem, protože nás to takhle táhlo prostě ten vítr, takže to bylo taky divný. Okay. I když jsme teda tu plachtu měli na druhou stranu. Dobře. Trošku jsem si říkal, jakože co? Jakože, co? Jakože, přesně to. Jo. No nic. My se nějak asi dostaneme trošku dál, bych řekla, než se tady budeme půl hodiny brát věci. Já se potřebuju dělat to píchátko, který Venda chce. Takže potřebuji stejně dřevo. A jo. Takže asi se někam trošku pohneme. Jo, až tím a nazbíráme věci, ano. Máš skrep? Mám. Kolik? 17. No tak mi když tak tady vyhoď, já potřebuji 3. A já pak si seberu někde plenky a uděláme konečně ten velký. No to je možná jenom medium. No prostě mám na mysli, že uděláme potom... jak to říct? Ne. To místo, kde můžeme teda dávat ty velký rostliny. Jo? Jo. To velký by... záhonek. Ano, velký záhonek. Je, velký záhonek. Zmetek. Pojď sem. Musíš být rychlejší. Kam mám dát to velký? Co velký? No, tam kam jo, se dávají ty rostliny. Jo, to si musíš, ale počkej, uděláme někde prostor. Proč tady je tohle? To schne. No to je super, ale až to doprostřed. To můžu sebrat, dobrý. No. No tak to dej sem. Koukej, jak je to velký. Pecka. Tak jo, tak já tam dám melon. A můžu tam dát i víc. Dva. Ty to je hustý, to ani nevím, že to bylo takhle, že jsme tady mohli dávat tyhle ty věci. No jo. Je tam ostrov. Pecka. Počkej, ale malej, malej, já to musím otočit. Jo. Tím směrem? Jo, tím směrem, dobrý, já jsem se musel kouknout, jo jo. Takže, když půjdeme tím směrem, tak bychom měli narazit na ostrov. Je, já už hladovím. Tak si tam vem věc. Jo. A jinak udělal jsem tady teda i bednu. No. Takže, aby jsme to teda takhle měli. A já bych mohl teda... běž pryč. Hele, hele, ten zmetek, já to věděl. Já to věděl, no. Dobrý. Za chvilku bychom ho možná mohli zabít. Jo, asi jo, já už mám jinak taky to píchátko. Takže... hele, barel. Aky nekoukáš, nebereš Žiž, barely. No, já jsem chtěla vzít tamhle ten jeden barel, ale jel si od tamtuť. Takže jako smůla. Dobře. Okay, tohle bychom měli taky zalejt, ale musím počkat na tu vodu. A jinak už jsem koukala na to, lidi. Samozřejmě naše oblíbené sítě, ale potřebuju to fakt hodně a nemám dřevo, takže budeme muset prostě počkat. Počkej, kolik to je na síť? Roupy 8, ok, tak to mám 3 roupy. Tak těch roupů to mám hodně, když mám hodně listí, ale dřevo nemám. Taky nemám dřevo, hele, já proto doplavu. Aha, dobře. Máš tam racka. Jo. I to bych se maky musela trefit.
Jo, už za tebou pluje žralok. No, to je mi jasný, já si vezmu píchátko. Tudum, tudum, tudum. Teďka někdy mají dávat lidi ty čelisti. Fakt? No. Jako ty starý čelisti. Nevím, jestli jsou i nový, ale ty starý, myslím. Taky nevím, jestli jsou vůbec nějaký nový. Jo, to já taky nevím. Jinak, jo, to jsem zalivala, tak já se hezky napiju, že jo. Já jsem získal aspoň 5 plenků z toho. Aha. Ale plenk. Plenk. Jo, to je nějaký mrňák, jeden strom, nebo možná dva. Tamhle to nevím, jestli je strom, tohle to vidíte. Jako je tam malej, ale aspoň nějaký ne. Jo, jako jo. Já potřebuju hodně toho písku. Potřebujem písek. Počkej, co ještě potřebujem? Písek a klej. Písek a klej, okej, nemám ani jedno. Nebo ani jedno jsem nezbírala. Protože já chci udělat ty wet bricky, ty bricky, které prostě, když uschnou, tak jsou potom vysušený bricky, nechápem se. A tohle to právě z toho potom udělá ta pec. Aby jsme mohli pálit ingoty různý, a chápem se. Jo. Já zatím budu lidi šetřit, přísám, na ty naše sítě oblíbený. No, to s nima to bude šetření na šetření dlouho. hodně šetření dřeva, takže to. Ale těším se, až zase budu mít celou tu. Přemýšlím, jestli vlastně v minulý sérii jste mi radili, ať to dávám jako do X-ka, ale mně to nepřijde moc jako dobrý to dávat do X-ka, že když se ta loď bude otáčet a když ty věci budou vlastně v tom jednom trouhelníku nebo v jednom tom kvadrantu, tak to se prostě, že jo, může otočit a nechtím to v životě, takže spíš to asi budu dát furt do toho čtverce mého. Jo, ten čtverec mi přijde fajn. Proč prostě X-ko? Jakýž jako, ono by to možná dávalo logiku, jako. No to jo, ale když se ti ta loď bude otáčet, tak když nějaká ta věc bude v tom jednom výseči, no, tak když se bude otáčet, tak ta věc, že opluje dál, takže ji v životě jakoby nechytíš. Což tady, když máš čtverec a bude se ti i tak ta loď otáčet, tak vždycky to chytí. No. Chápeme? Jakože asi jo. Se? Hele, tohle je špatný, o to fakt pluje od toho, tak počkej, já mu pomůžu. Jo, jinak zase nemáme tu kotvu. Ujáží? Počkej, kouknu, jestli na ní mám. Nemám na ní. Co potřebuješ? 4 stony a jeden rope, ten mám v pohodě, ale nemám stony. Tak skákej. Dobře. Jenom skákej, se najím a kopej. Počkej, já zatím budu hezky tady na tohleto. Můžu jít tohle dřevo? Prej ne. Třeba proč nech můžu sbírat tohle dřevo, který tam je? Jakože ty, hele, palm seed zase další. To ti nepovím, proč to nejde, no, nevím. Ananas. Mám zase pineapple seed, koukám mango. Teda, ale nemám na to seedy, takže je to asi jako smůla, je tady něco nahoře, není? Ještě. Ale ono to je zase klid, takže nemusíš nic. Jo, dobrý, tak dobrý. Vidíš třeba, proč tohle to já nemůžu kácet? To by se mi líbilo. Nevím, hele. Teda meloun, ne ananas. Já se rovnou takhle napapám a skáču dolů. Takže co jsi to říkal, klej a písek? Jo. Dobře. Klej a písek, já už tady písek právě nějaký sbírám, že žal, kde furt neustál po mně. Okej, okay, viděla jsem teďka nad sebou ten, teda toho, racka. Běž do háje, takže boha. Mám i nějaký stony, takže když tak. Beru stony, neboj. Jako to beru pro tebe spíš. Beru všechno. Proč musí furt po mně ten zmetek? Mně se to celkem líbí. No mně ne. Mně celkem jo. Je to pěkně otravný. Já to věřím. Já jdu takhle k tobě víc, protože jo, tady je to takové to barevné a jak se ještě sněje ten žralok, ne? No, už je po tobě, no hurá. Jo? Jo. To nevadí. Já jsem rád. Konečně nejde po mně. Jinak já zasadím brambory. Dobře. Já vyberu opět zase něco, jo. Rovnou dodám pálit. Písek, au, hele, už jsem to měla skoro hotový. No, to si říkám asi jako docela dost často. Jenže pak mě vždycky někdo otravuje, že jo? Tak jdu nahoru.
někdo do mě začne rejpat svýma zubama. Ano, takový to nechávám Sherlocka, jde zase k Vendovi, sakra, on je u mě. Teď se ho už nezbavíš. Ale jo, zbavím, možná. Bude hezky u tebe. Vendo, ty vogo. Co je? Začíná nám odplavávat vor. To nevadí, dík se na něm spavneš, když umřeš. No to sice jo, ale nerada bych, abych umřela. Hmm. Ok, ale mám aspoň věci. Dobře. Jinak dám ti asi do bedny ty, ten... Hele, mám i melounový, to vypadá taky hezky, ale ty melounový sídy. No, no, ty jsem měl právě. Ty vypadají taky fakt hezky. Mango, to si s ním, brambory ty dám upíct, tady asi už nic jiného tam asi dát nechci. Ok. Mít... Pozor. Počkat, mám píchátko. Mám píchátko. Zmetek jeden. Dobrý, já jsem to rovnou opravil. Rovnou to i opravuj, když by náhodou. No dobře. Protože je to fakt otravný od něj. Jo, to věřím. Já se rovnou asi najím. Koukám, ten klej si nesebral žádnej, co? Cože? Klej si nesebral. Ne, ten jsem ani neviděla. Takže mám jenom jednu. Nebo nevšimla jsem si toho, mám ale brala jednu. Jsem tam všechno, co bylo okolo mě. Jenom jednu, jeden break máme a můžeš jo, si... Jo, jdem spát. Jo. Super. Aspoň spinkáme. Jdeme špinkat. Jak tamhle ten barel asi já nechytím, typu... Ne, to je moc daleko. Prostě... Když to nevadí. Smůla. Je, já bych mohl zapnout tohleto. Zapnout? Jo, tu myslíš... Plachtu. Plachtu! A teďka možná bych udělala hezky naší jednu jedinou síť první. Oh. Tak jo. Tada! Teda ty ještě nevidíš, jo. Ale mám první síť Vendo. A já vždycky nevím, jak se to má veškat. Tak je, před námi ostrov. Takhle to otočím, jo. Teda sice nechápu, jaký je v tom rozdíl, ale otočím to, jo. Jo. Před námi ostrov. Možná budu mít i ještě na jednu tu, když si vezmu naše listí z bedny. Tam jsem dala celkem dost. Pojď sem. Takže budu mít ještě na dvě. Teda na jednu, chápeme se. Jakože dvě budeme mít postavený. Dobře. Tak prej ne. Ok, tak já jdu... Já udělám to tu. Tu. Já potřebuji nějaký plenky ještě. No, kotvu. Jo. Yeah. Tak, a mám ještě jednu. Ať to není tak šílený jako předtím. Ok, máme krásný dvě vedle sebe. Ty už máš dvě? Jo. O, oh, super. Docela jako jedem. Jo. Na to, že máme druhý díl, Pracku, mě přijde, že... vysmátni! Protože máme druhý díl, mě přijde, že úplně totálně jedem, jako hrozně rychle. Protože už jako svým způsobem něco víme. Hoho! Mám to já. Protože už to máme trošku omáklé, takže už to je trošku lépe. Tak jo, hele, kotva... Na tom, až. Až na tom ostroji? Jo, tohle je celkem dost zajímavý ostrov, lidi, co říkáte? Počkej, musíme k němu nějak ale přijít, jako. Já bych... To jo, Vendo, musíme to začít zase rozšiřovat, jsme takový jako nacpaný tady na tom... No tak jako já to nemůžu, mám málo dřeva, no. Máme malá dřeva. Je to na prd, ale nemůžu s tím nic dělat. Je, maky padá, dobrý. Je, maky padá, je, dobrý. Ale tak já to tady možná tady rozšířím z této strany. A zase bych udělala, i když já ne, přemýšlím lidi. Je to dost těžký přemýšlet, jo. Já to chápu. Jestli maky, no. Tady uděláme teďka celou tu zase okolo těch našich sítí, anebo jestli to budu ještě rozšiřovat. Jak chceš ty, no? Co ty na to? Kolik tady můžeš mám? Dva, mezi tím děuru, čtyři, no. Šest, dva, čtyři. Tak tady bychom to ještě mohli o jednu rozšířit. Aby to bylo 6 na 5, a to není takový jako až tak úplně divný obdélník.
A až může Venda zase trochu stavět. Dobře. A, dobře. A tady to stejně asi to zakotvíme. Okay. Já si hezky tady přijdu jakoby na to. A je Venda, jsi tak krásný, máme to krásný lidi. Ok, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Mendo, to tam měl být. A my se teda uvidíme u dalšího videjka. Vlastně tohle byl krásný druhý díl, který vyšel v neděli, takže ve středu se vidíme zase u Mendy lidi. Takže se mějte krásně a čus. Čus.